Dobrý den, přátelé. Už tu máme zase čtvrtek, tentokrát 2. června, k tomu minutu po šesté podvečerní a na vás čeká jako obvykle touto dobou hodinová plavba monitoru. Ovšem ještě než budou odvázána kotevní lana, tak se na ten den, tedy toho 2. června, podívejme trochu podrobněji. 2. červen je 153. den roku, takže do konce roku už nám zbývá jen 212 dní, a svátek má Jarmil. To je takové krásné mužské křestní jméno, které v nás evokuje jaro, naději a nové začátky. Jaro v sobě nese bujnost a sílu, stejně jako jméno Jarmil. Tak doufejme, že tomu tak bude i ve společnosti. Mužské křestní jméno Jarmil i jeho ženský protějšek Jarmila má několik teorií výkladu. Jde o slovanské jméno, které se může vykládat jako milující sílu a nebo milující prudkost. Překládalo by se ze slovanských slov jary s významem silný či prudký nebo bujný a mil ve významu milovat. Přeneseně se pak jméno Jarmil může překládat také jako milující jaro. Další teorie spojují jméno Jarmil se jménem Jarolím, potažmo Jeroným nebo Hieroným. Pak by se překládalo jako svaté jméno. Jarmilů je u nás pouhých 572, a tudíž se jedná o 231. nejčastější jméno u nás používané. Spolu s Jarmily oslavují dnes své jmeniny také Jaromilové, Erazimové, Erasmové. A Marcelínové, ovšem spolu s nimi dnes také slaví zpátek ti, co nosíme na Svatoslav, Ronan, Renan a Ronald. A teď se ohlédněme na chvilku do historie. Roku 1297 byl Václav II korunován českým králem a jeho manželka Guta Habsburská českou královnou. V roce 1848 v budově muzea v Praze začíná první slovanský sjezd, na který přijel 340 zástupců slovanských národů. Jejich úkolem bylo projednat možnost přeměnit Rakousko ve spolkový stát a stanovit, jaký má být vztah Slovanů žijících v Rakousku k ostatním slovanským národům. Sjezd náhle ukončil červnové povstání, to bylo 12. června. Skočíme staletími zpět do roku 455, kdy vandalové vedení králem Geiserichemem dobili Řím a 14 dní jej plenili. Já nevím, ale jak pak se asi nazývají ti, co dnes plení celou Evropu. Jdeme dál. Ti, co mají rádi fotbal, si jistě dnes vzpomenou na to, že tento den v roce 1904 se narodil František Plánička, reprezentační fotbalový brankář. A teď něco z vesmíru. V roce 1974 vesmírná sonda Luna 22 se stala družící měsíce. V roce 1983 odstartovala sonda Venera 15 a roku 2003 odstartoval k Marsu evropská kosmická sonda Mars Express. Tak to by bylo pro začátek vše a teď už se věnujme mediálnímu prostoru. A dnes začneme v Davosu. Na Fondsk RU vyšel 28. května článek Valentina Katasonova, jehož překlad pořídil zvědavec. Titulek zní Davos 2022. Dva nesmrtelní kostějové a dáma z Mezinárodního měnového fondu. Už dávno je třeba přiznat, že Davos je mluvící obchod. Ve dnech 22. až 26. května se ve švýcarském Davosu konalo pravidelné výroční zasedání Světového ekonomického fóra ve zkratce VEF sešlo se více než 2000 zástupců z 50 zemí. Poprvé od roku 1987 se Davoské fórum konalo bez účasti Ruska, nebo chcete-li také Sovětského svazu. Poprvé se jednalo převážně o politickou než ekonomickou agendu. Výjimkou byl projev Kristaliny Georgievové, výkonné ředitelky Mezinárodního měnového fondu. Oba tyto rysy byly způsobeny vývojem na Ukrajině. Agresor a říše zla nemají na setkání zástupců globální elity co dělat. V mnohohlasném šumu Davosu 2022 byly nejvíc slyšet hlasy dvou účastníků, které novináři označili za patriarchy a dokonce za nesmrtelné kostěje. Řeči o dvou postarších amerických osobnostech. Georgi Serešovi, tomu je devadesát a Henry Kissingerovi, kterému je 9,90. Soroš si vzpomněl, jak dobře vše začalo po rozpadu Sovětského svazu, kdy v Rusku založil fondy, které fungovaly perfektně. Rusko se měnilo v otevřenou společnost a začleňovalo se do světové demokracie. Po událostech z 11. září 2001 se však začaly objevovat známky oživení totalitarismu, nositelem těchto tendencí byl podle Soroše prezident Putin. Současně se na východě objevila hrozba v podobě komunistické Číny. Západ by měl tváří v tvář čínsko-ruské hrozbě posílit. Soroš se zvlášť vyjádřil k Evropě. Hrozba, která přichází z Ruska prostřednictvím Ukrajiny, by měla Evropskou unii sjednotit. Měli bychom přejít k další fázi integrace, vytvoření Evropské federace. Soros se domnívá, že rozhodování o všech politických a vojenských otázkách evropských zemí musí být plně svěřeno federální vládě v Bruselu. To však nebylo hlavním bodem Sorošova prébu. Vyzval k co nejrychlejšímu ukončení války dosažením úplného vítězství na Ukrajině nad Ruskem. Nejlepší a možná jediný způsob, jak zachovat naši civilizaci, řekl tento postarší finanční spekulant, je co nejdříve porazit Putina. To je hlavní. Kissinger se stejně jako Soros obává zblížení Číny a Ruska. Obává se také, že konflikt přeroste ve světovou válku se zbraněmi hromadného ničení, je také pro brzké ukončení války na Ukrajině, ale pak začínají rozdíly. Kissinger navrhl ukončit válku na Ukrajině mírovými rozhovory. Strany se musí do dvou měsíců zapojit do mírových rozhovorů, řekl. Jinak budeme čelit situaci, kdy Rusko může zcela přerušit své vazby s Evropou, a hledat trvalé spojenectví jinde. To by nás vrátilo o desítky let zpět. Musíme usilovat o dlouhodobý mír. Kissinger v 70. letech vynaložil velké úsilí, aby Sovětský svaz a Čínská lidová republika od sebe distancoval a Nelly je postavil proti sobě. Poslední, co si nyní přeje, je jejich zblížení. Pokud jde o jednání s Moskvou o Ukrajině, Západ musí být podle Kissingera připraven učinit na Ukrajině podstatné územní ústupky. Západ by se měl vzdát snahy o vojenskou porážku Ruska na Ukrajině a Rusko by mělo učinit územní ústupky, řekl patriarcha americké diplomacie. Jinak by se válka na Ukrajině proti zelenského režimu mohla změnit ve válku se Západem. Zkušený diplomat ví, že není možné porazit jadernou velmoc a ruskojadernou velmocí je. Kissinger naznačuje, že nejlepším způsobem, jak ukončit válku na Ukrajině, by bylo, kdyby se Ukrajina stala neutrálním státem, který by fungoval jako most mezi Ruskem a Evropou. Jak poznamenávají pozorovatelé, většina účastníků samita Soroše podpořila. Kissinger byl považován za muže včerejška, který už nic nechápe. Obzvláště bolestná byla reakce na Kissingerovi návrhy od Vladimíra Zelenského. V Davosu se například pan Kissinger vynožuje z hluboké minulosti a říká, že je prý nutné dát Rusku kus Ukrajiny. Zelenský v Davosu prostřednictvím videopřenosu vyzval k vítězství na vojenské frontě, zvýšení západní pomoci Ukrajině a zpřísnění hospodářských sankcí vůči Moskvě. Ukrajinský prezident požaduje úplné embargo na ruskou ropu, úplný zákaz přístupu všech ruských bank do světových finančních systémů a úplné zastavení veškerého obchodu s Ruskem. Zelenský vyzval všechny zahraniční společnosti, které působí v Rusku, aby ukončili své aktivity v této zemi. Stejně snadno, jako pan Kissinger navrhuje dát část Ukrajiny Rusko, by dovolil, aby mu bylo odebráno Polsko nebo Litva. Je dobře, že Ukrajinci v zákopech nemají čas poslouchat rady davovských alarmistů. Jsme trochu zaneprázdněni, bráníme svobodu a demokracii, komentoval Kissingerova slova posměšně poradce prezidentské kanceláře Michajlo Podoljak. Myslím si, že Kissingerův plán je utopický, protože územní ústupky Ukrajiny a její donucení k těmto ústupkům neřeší hlavní problém problém demilitarizace a denacifikace Ukrajiny. A bez vyřešení tohoto problému nebude ve východní Evropě mír. A ti, kdo podobně jako Soros vyzývají k boji proti Rusku do posledního Ukrajince, si neuvědomují, že zítra možná budou muset bojovat do posledního Evropana, a do posledního Američana. Další nezapomenutelnou účastnicí Davosu byla Kristalína Georgievová, šéfka Mezinárodního měnového fondu. Prohlásila, že světová ekonomika dosáhla nejhoršího stavu od druhé světové války a zdůraznila nebývalou inflaci, nedostatek ropy a zemního plynu, který přerostl v energetickou krizi, očekávaný nedostatek potravin a hlad. A smíchala dohromady hlavní příčiny globální krize, notoricky známou pandemii a ruskou vojenskou operaci na Ukrajině. Ačkoliv skutečnou příčinou krize nebyla ruská vojenská operace, ale nejsilnější hospodářské sankce západu vůči Rusku v poválečné historii. Georgievová pominula skutečnost, že řada členů VTO, porušila základní zásadu organizace o nejvyšších výhodách v obchodu, kterou řada zemí pro Ruskou federaci zrušila. Vynechala také zabavení ruských devizových rezerv, což je rovněž v příkrém rozporu se statutem Mezinárodního měnového fondu. Již dlouho se ví, že Davos je místem, kde se mluví. A zatímco dříve organizátoři Davosu tvrdili, že jsou středem světa, Nyní vypadají spíše jako váleční štváči. PS. A západu se mezinárodní blokáda Ruska nedaří. 26. května bylo v Biškeku zahájeno první Eurazijské ekonomické fórum, na kterém se sjelo 2500 zástupců z 15 zemí a v polovině června se bude konat 25. Petrohradské mezinárodní ekonomické fórum ve zkratce SPIEF, jehož účast již potvrdilo více než 90 zemí. A co si dáme dál? Dáme si včerejší parlamentní listy. Lidé se odnaučili jíst, pane Polrajchu. Dokdy vydrží vláda? Keller spočetl všem: Zdeněk Polrajch by si měl vyzkoušet, jaké to je provozovat restauraci za německé ceny v oblastech bez turismu, komentuje sociolog Jan Keller, šéf kuchařů, výrok o cenách jídla. Lidé sedle Kellera už skoro odnaučili jíst. Fialově vládě profesor předvídá trvání do začátku topné sezóny, což je i tak déle, než čekal. Ve chvíli, kdy střední vrstvy začnou věřit, že ty nahoře už nepotřebují, dochází k nepředvídatelným událostem, sdělil též sociolog parlamentním listům. Není tajemstvím, že chudšími lidmi vláda pohrdá, prostě je mají za povl. Někteří členové ODS kritizovali, že poslední dobou poslouchají jen řeči o sockách, co neumějí šetřit, nebo o zbytečném sraní s lidmi, co se o sebe neumějí postarat sami. Svěřili se i pro parlamentní listy. Bylo to tak vždycky. Nutno připustit, že předcházející české vlády tento postoj minimálně dokázali alespoň lépe zakrýt. Pane profesore, co vy na to? Pravicoví politici skutečně často pohrdají lidmi, o kterých říkají, že se neumějí postarat sami o sebe. Tady je třeba rozlišovat dvě věci. Studie potvrzují, že při jakékoliv míře blahobytu se vždy najde ve společnosti několik málo procent lidí, kteří nemají zájem o práci, mají potíže s udržením trvalejších partnerských vztahů a dostávají se opakovaně do konfliktu se zákonem. To potvrzují studie ze všech typů společností, badatelé se přou jen o to, nakolik je to způsobeno geneticky, nakolik špatným rodinným prostředím a vadnou výchovou či jinými vlivy. Naši politici však mluví o něčem jiném. Jsou zpravidla líní přemýšlet a proto opakují to, co liberálové jistých odstínů melou pořád dokola už déle než 200 let. A sice, že každý občan se má starat sám o sebe. Toto moudro pochází z doby, kdy za občana byl považován pouze zámožný muž. Ženy a děti byly jeho majetkem, a chudí lidé neměli volební ani občanská práva. Máme u nás tedy pravicové politiky, kteří si dodnes nevšimli, že se poměry změnily a že plnoprávnými občany jsou i ženy nemajetní starší lidé, lidé nemocní, bez prostředků a všeli jak handikopovaní. Všimnou si ji vždy až těsně před volbami, kdy jim slibují hory doly, protože se od svých poradců dozvědí, že těch hůře situovaných není ve společnosti jen nezanedbatelné procento, ale že se z nich skládá velká část mlčící většiny. Upozorňoval jste v jednom ze svých komentářů pro argument, že francouzská šlechta alespoň podaným ze svých zámků nevyčítala, že si žijí příliš nad poměry. V jaké době by mohlo lidem začít vadit, že jsou vnímáni jako přebyteční? Myslíte si, že stačí nějaký impuls, událost? Vadí to vlastně někomu? Každá společnost se skládá v podstatě ze tří vrstev. Nahoře stojí ti, kdo jsou momentálně držiteli moci a vlivu. Uprostřed ti, kdo mohou být z hlediska potřeb mocných jakkoliv využitelní. A dole jsou lidé, které ti nahoře k ničemu, kromě již zmíněných voleb, nepotřebují. Tento model může fungovat jedině potud, pokud je pozice těch nahoře brána jako zasloužená v očích zbytku společnosti. Jakmile ti nahoře soustředují jen privilegia a pro fungování celku jsou zbyteční, dříve nebo později skončí. Ti uprostřed musí mít pocit, že systém jim přináší více výhod než nevýhod. A musí mít důvěru v to, že do budoucna o výhody nepřijdou a jejich děti se budou mít alespoň tak dobře jako oni. Pokud tato podmínka splněna není, Systém rovněž dříve nebo později končí. A ti dole potřebují mít šanci, že se nestanou trvale přebyteční. Pokud získají dojem, že pro ně ve společnosti není místa, a nebo dokonce, že tato místa jsou nabízena někomu jinému za lepších podmínek než jim, také to dlouhého trvání nemá. Impuls či událost, které změny nastartují, bývají pak spíše náhodné. Před deseti lety jste publikoval pro právo článek s názvem Jak si žijeme nad poměry. Tehdy jste psal, že lidé u nás si za srovnatelnou práci vydělají jen třetinu až čtvrtinu toho, co jejich kolegové v Německu či Rakousku. Nedávno jste v médiích připomínal, že se nic nezměnilo. Opravdu? V tomto ohledu se nezměnilo nic, tedy alespoň nic k lepšímu. Změnilo se však to, že jsme se mezi tím všichni, kromě členů vlády, dozvěděli, že při svých třetinových mzdách zaplatí naši lidé za elektřinu a plyn mnohem více, než platí naši západní a jižní sousedé ze svých trojnásobných mest. Za benzín zaplatí rovněž o něco více a za základní potraviny už také. Když jim přitom jistá paní z poslanecké sněmovny vzkazuje, že si žijí příliš nadpoměny, nedá se to kvalifikovat jinak, než jako neuvěřitelná směs hlouposti, drzosti a dodal bych velké neprozíravosti. Zdeněk Polreich konstatoval, že za oběd 170 korun si pořídíte v Německu tak akorát kafe u dálnice. Pro aktuálně CZ kritizoval, že je nedostatek lidí v gastronomii. Vláda dala lidem během covidu dost peněz na to, aby mohli žít, srovnali si svoje životní preference a lidově řečeno se odnaučili dělat, říká. Polrejch si nemyslí, že by lidé v Česku neměli peníze na jídlo. Jak to vidíte vy? Myslím si, že Zdeněk Polrejch rozumí společnosti asi tak jako já vaření. Já si ovšem na rozdíl od něho netroufám sestavovat pro druhé recepty. Ať pan Polrej zkusí u nás někde mimo místa plná turistů prodávat jídla za německé nebo francouzské ceny. S překvapením zjistí, že lidé se u nás dokonce odnaučili jíst. Nejsem si jist zda pochopí proč. Možná by měl každý dělat to, čemu rozumí. Máme už další desítky tisíc nových zaměstnanců z Ukrajiny. Je jasné, že poptávka českého pracovního trhu se nekryje s nabídkou, která společně s uprchlíky přichází. Lze počítat s tím, že bude mít migrační krize za důsledek ještě větší odliv vystudovaných českých lidí za hranice. Zatím chybějí přesná data, z těch, která mám k dispozici, jsem nenabyl dojmu, že podíl migrantů z Ukrajiny, kteří se zapojují do práce, do trhu práce, je natolik velký, že by to vytlačovalo naše lidi do jiných zemí. Podle některých informací je zájem spíše o brigády, což ale není zase problém, který by měl vadit našim vysokoškolákům. Pokud si někdo myslí, že masivní příliv Ukrajinců zachrání naši ekonomiku, pak vlastně říká, že bez Putina by naše ekonomika klekla, takže Rusové nás vlastně hospodářsky zachránili. Na takové lidi by si měli posvítit chlapci z BIS. Do jaké míry budou mít teď zaměstnavatele v ruce argument, že levné pracovní síly je dost? Tím pádem nebudou mít žádnou motivaci zvyšovat mzdy. Zároveň budou vysvětlovat zaměstnancům, jak to mají těžké, protože se všechno zdražuje. Pán stvořil zaměstnavatele od toho, aby tvrdili, že zaměstnanci ožebračují. Zaměstnance stvořil pak proto, aby říkali, že je odírají jejich zaměstnavatelé. Možná by se leco vyjasnilo, pokud by se zaměstnavatelé pokusili žít se svými rodinami za minimální mzdu. Ale také pokud by zaměstnanci okusili, jaké je to řídit firmu a přitom nepodvádět, nepřesměrovávat příjmy do daňových rájů a přežít v konkurenci, která je neuvěřitelně deformována nejrůznějšími politicky vyhandlovanými dotacemi. Možná by i oni zjistili, že těm druhým není co závidět. Česká republika nemá silné organizované odbory. Z politické scény vyšuměly strany, které by měly alespoň vizi sociálního státu nebo o něm mluvili. Část lidí se tak může svobodně rozhodnout, pod kterým mostem bude bydlet a ten zbytek se tváří, že se jich to netýká. Trend nabývá na síle. Přesto kolik procent lidí je vlastně opravdu ohroženo chudobou? 10%? Třetina? Já se už roky nedívám na televizi a neposlouchám rozhlas – Oboje činím z důvodu psychické hygieny. Ale nedávno mi známý říkal, že údajně jakýsi sociolog v rádiu tvrdil, že chudobou je u nás ohroženo snad 15 populace. Mám to z druhé ruky, ale pokud to skutečně někdo říkal, tak ho měli hned po pořadu poslat na dechovou zkoušku. Jestliže nevíme, jaké budou ceny plynu, elektřiny, dřeva, uhlí a základních potravin už letos na podzim, Nemůžeme ani vědět, jaké procento populace bude ohroženo chudobou. Pro naši populaci je příznačné, že mnoho lidí žije poměrně těsně nad hranicí bídy, že střední vrstvy nejsou příliš vzdáleny od nižších příjmových vrstev, že domácnosti mají často jen malé finanční rezervy a starobní důchody jsou nízké v poměru k průměrném mzdě a tak dále. To všechno nasvědčuje, že pokud se inflační trendy nespomalí, zasáhne to populaci skutečně masově. Těžko říci, kolik procent představuje masu, ale 15% procent. to tedy rozhodně nebude. Zatímco naše laciná práce obohacuje ročně stovkami miliard majitele a akcionáře zahraničních firm, naše předražené náklady přinášejí další stovky miliard těm, kdo hrají na burzách a kontrolují distribuční sítě. Psal jste pro argument. Zmínil jste, že nikdo nenapíše, kteří politici jsou za tohle zodpovědní. Myslíte si, že má smysl je vyjmenovat? Víme, že v praxi existuje poněkud mlhavá osobní politická zodpovědnost. Kapitalismus má oproti tomu, co jsme u nás měli před listopadem 1989, dvě obrovské výhody. Za prvé, se poměrně rychle obměňují ministři a celé vlády, takže v podstatě nikdo nemůže za nic. A za druhé, se všechny problémy dají svést na to, že je ve společnosti příliš málo trhu. Trh je samozřejmě z hospodářského hlediska nesmírně důležité, ale ještě významnější je z hlediska politického. Dává politikům obrovské aliby a rozhřešení za vše už dopředu. Kdyby bylo více trhu, tak i ti nejneschopnější, a zde bych mohl jmenovat prakticky celou současnou vládu, by dosahovali naprosto skvělých výsledků. Pak už jen stačí věřit tomu, že trhu je málo kvůli podnikateli Babišovi a volby zase dopadnou tak, jak mají. Republika přijala stovky tisíc Ukrajinců. Do jaké míry má ODS po případě KDU ČSL takto zajištěné voliče? Strana, která by prosazovala, aby migranti získali hlasovací právo, Automaticky ztratí nemalou část původních voličů. Stalo se to naposledy socialistům ve Francii. Poté, co se spolehli na hlasy azylantů, opustili je jejich kmenoví voliči. A samotní migranti je podporovali jen krátce, brzy přešli k jiným stranám. Takže doufám, že ODS a lidovci budou hlasovací právo migrantů všemi silami podporovat. Mezitím se debatuje v Evropské unii o šestém balíčku sankcí proti Rusku. Je potřeba rychle odmítnout ruský plyn a ropu. Za každou cenu se zbavíme co nejdříve závislosti na Rusko. S jakým dojmem tent sledujete? Máme u nás několik špičkových odborníků na energetiku. V abecedním pořadí Pavel Janeček, Ivan Noveský, Vladimír Štěpán, Alena Vytázková. Skutečného odborníka v Česku, ať iž v energetice, zemědělství anebo sociálních věcech či financích, poznáte naprosto bezpečně podle toho, že současná vláda ignoruje jeho rady. Po prostudování názoru odborníků na energetiku začíná mít dojem, že tato vláda vydrží tak maximálně do začátku topné sezóny. I to je pro ní nečekaný úspěch. Typoval jsem její životnost tak dožní. Jsme v polovině monitoru a na řadě je protiprout. Zpráva o vítězné bitvě z naší občanské války. Zbabělci a lháři z nás mají pořád větší strach. Hurá nebo fuj. Lesk a bída kurtizán v politice i v médiích. Lidový hněv je smete nám můžou vzít jen okovy. Díky nepodvolení. To je titulek. Petr Hájek informuje o pozadí a souvislostech odblokování protiproudu, je přesvědčen, že to nejtěžší je nicméně teprve před námi a přináší záznam boje jedné statečné dívky, která dala najevo, že se našich věznitelů nebojí, protože bát se mají oni. Tak nás v souduři cenzoři odblokovali. Firma CZ NIC, která před třemi měsíci na žádost vojenské tajné služby, ministerstva vnitra a fialovi vlády protizákonně vypnula protiprout a dalších sedm údajně dezinformačních webů, pak postupně přibylo 21 dalších, se před pár dny stejně svévolně rozhodla, že nás už dál blokovat nebude. Pri jí fialová vláda slibovala, že k blokaci svobodných, na vládě, tajných službách a miliardářských majitelích nezávislých médií rychle doštrikuje nějaký zákon, který tu zrůdnost umožní legalizovat, jenže za čtvrt roku neudělala nic. A tak nic. Si už prý dále nemůže dovolit nést všechno, co se na ní brzy sesype, jenom na vlastním hrbu, a vypověděla vládě a tajným poslušnost. Hurá! Odhlédněme nyní od toho, že tak cenzoři znovu potvrdili, že jednali vědomě nezákonně a protiústavně. Chtělo to odvahu, pravil v televizi Prima Petr Fiala při rozhovoru, v němž jednak potvrdil, že nic s vládou o blokaci soukromých médií jednala a současně nás prostě pomluvil, že jsme placeni z Moskvy, že jsou režimní média skutečně placena ze zahraničí, z Bruselu, Washingtonu a různých sorošovských globalistických nadací je samozřejmě v pořádku. To, že nás nyní takzvaně odblokovali, milostivě svolili, že na adrese protiprout.cz opět smíme fungovat, není důvod k jásání. Je k tomu nutno přistoupit jako v tom vousatém vtipu o krátkodechosti předčasných závěrů o zločincích. Utekl nám pokladník. Foj! Ale nevadí, byl to podvodník. Hurá! Jenže utekl i s pokladnou. Foj! Naštěstí prázdnou. Hurá! A tak dále. Ve skutečnosti se totiž nestalo vůbec nic. Jak naprostá většina našich čtenářů dávno ví, dokázali jsme fialově totalitě vzdorovat. Nešlo by to bez obrovské vlny solidarity významné části našich spolubojovníků, kteří nám podle svých možností začali posílat finanční příspěvky. Jsme již tři měsíce bez reklam, které. Vedle příspěvků čtenářů jsou hlavním zdrojem, z něhož hradíme provoz. Že české agentury mají již dlouho zakázáno ji u nás umistovat, se už pokládá za vpravdě demokratický standard. Jenže my jsme se museli za značných nákladů bleskově přestěhovat do zahraničí, kde si ještě na svobodu slova alespoň hrají. Za pochodu předělat náš redakční systém na nové podmínky. Dále na něm pracujeme, abychom alespoň z části zlé obrátili v dobré a mohli náš záběr podstatně rozšířit. A za dramaticky zvýšených plateb začít vysílat na protiprout.info o neustávající obraně proti masivním a po oznámení o odblokování ještě zesílenými útoky hackerů, převážně organizovaných ze Spojených států, ani nemluvě. Zahájili jsme také provoz diskuzního fóra na Telegramu, protiprout oficiální diskuze, a sledujeme tam mimořádně zajímavé, inspirující debaty a příspěvky, přičemž trly neblokujeme, protože na rozdíl od vlády spoléháme na inteligenci a vlastní rozum účastníků výměny názorů. Takový jsme dezinformátoři. Zbabělci a lháři. Podali jsme trestní oznámení na premiéra Fialu za tu primitivní pomluvu, že jsme placeni ze zahraničí. Ukázalo se tak samozřejmě, že pro naši ukrajinsko-bruselské papaláše české zákony neplatí. Lépe řečeno, že v nastolené totalitě se najde jen málo statečných policistů, státních zástupců, respektive soudců, kteří by riskovali střed s fialovou diktaturou, drženou při životě represivními složkami státu pod vedením ministra vnitra Rakušana ze stan. Pravého to kozla zahradníkem, jenž se vedle rdoušení chabých zbytků demokracie stará hlavně o zakrytí všech podvodů svých spoluzpracovníků, které i přes mediální záclony vyplouvají na povrch jak olej na vodu. A nic se neděje. Dále doplňujeme žalobu na zprostředkovatele státního terorismu firmu CZ Nic, což byl asi hlavní důvod, proč už tajným a vládě nechtěla dál držet. Bylo ostatně tragikomické sledovat kroutícího se hadafialu, když ve sněmovně při interpelacích poslanců SPD vykřikoval, že vláda Nic, ta s tím nemá nic společného, Všechno udělala pouze sama od sebe ta soukromá firma nic. A o to totiž jde. Vláda neví, z jakého šuplíku, pokud naše žaloba bude úspěšná, bude za předpokladu, že zákony ještě vůbec existují, by nám zaplatila z našich daní náhradu škody. Samozřejmě, že to nicákům šoupnou někudy jinudy, vždyť už vytvářejí fondy, včetně bruselských, na boj proti svobodě slova, takzvaně dezinformacím. Jen to nesmí být oficiálně. Ostatně jsou jistě povleče možná i několik let a to oni ve Strakovce už ani nemusejí být. Vyšetřování skončilo? Zapomeňte. Chapadla v rozpacích. Tentokrát si dali nicáci záležet, aby netrefili zase nějaké příhodné datum, jako když nás zablokovali na výročí komunistického vítězného února 25. února. Jen tak tak se ofou minuli s 80. výročím popravy, tedy atentátu, na německého zastupujícího řížského protektora Heidricha. To by v našem současném protektorátu bylo také případné umožnit poslech vysílání zakázaného zahraničního rozhlasu, za něž zatím sice nehrozí jako za německých nacistů trest smrti, ale jen zatčení a věznění při šíření svobodných informací a názorů, jak nám iniciativně vyhrožuje bývalý vojenský prokurátor, dnes nejvyšší státní zástupce Igor Stříš. Jedna statečná dívka o tom už také ví své, Velmi doporučuji zhlédnout a vyslechnout těch pár minut z produkce odvážné TV Raptor až do konce. Moje poznámka těch pár minut následuje po tomto příspěvku z protiproudu. Nebojí se, protože bát se mají oni. Hned mi telefonovali z Lidovek, co od blokování říkám. Telefonáty od bakalových lemurů, kteří se mě před pár dny neúspěšně pokusili živě skandalizovat, jsem nebral, ale ještě se k ním vrátím. Združení CZ Nic dnes odblokovalo stránky proti proudu. Chtěla jsem se zeptat, zda a kdy se tam přesunete, nebo zůstanete na doméně info? A stále platí, že se budete bránit žalobou o náhradu škody? Děkuji moc a pěkný den, Magdalena Langová. Odpověděl jsem raději písemně. Zpátky se nepřesuneme. České vládě, tajným službám, stejně jako firmě, která s nimi spolupracuje a společně porušují zákony a ústavu, nelze věřit ani dobrý den. O tazatelčině pěkný den jsem se z vrozené slušnosti nezmínil, ale platí to pro lidové noviny právě tak. Žalobu o náhradu škody samozřejmě podáváme stejně jako trváme na trestním oznámení na Petra Fialu, které bylo sice prvoinstančně zamítnuto, ale věříme v odvolání. Budeme doufat, že zákony této země platí i pro papaláše. Schválně si typněte, kterou část mé odpovědi tyto objektivní a pravdivé, asi tak jako čté noviny zamlčely. Není to moc složitý úkol stejně jako není moc složité typnout si, jak dopadne naše odvolání, v případě trestního oznámení jde o dohled nadřízeného státního zastupitelství. Strach Zajímavější na této v totalitě vlastně typické a banální záležitosti je však reakce některých režimních médií, bakalových zvláště. Jistý David Klimeš na aktuálně k tomu na pohled odvážně poznamenal. Internetové združení CZNIC se odmítlo dál podílet na blokování vybraných webů bez toho, aniž by stát přijal patřičné zákony. Je to důvod k oslavě. Bez toho by totiž jednou mohl zásahy proti internetovým stránkám jen tak žádat třeba takový Tomio Okamura. Oni prostě vědí, že kašlou na zákony, ale začínají mít hrůzu z toho, co se stane, pokud poté, co bude tato šílená vláda smetena lidovým hněvem, začnou stejně jednat ti, kterým aktuálně šlapou po hlavách. Soudruh Klimeš tak pokračuje ve snaze brutální cenzuru na jedné straně obhajovat obvyklými floskulemi, ale současně má strach, že protiprávní jednání z toho všeho příliš tečí, co snad bylo v prvních hodinách Putinovi agrese i obhajitelné jako mimořádné opatření v mimořádné situaci, začalo být nepřijatelné už po pár dnech. A politická reprezentace s tím nedělala z hola nic celé měsíce. Vláda Petra Fialy konejšila zprávce domén CZ a operátory, že vše brzy zákonně ošetří. Činu se ale neměla. Takže dveřníci českého internetu se dnes rozhodli blokaci ukončit. Nelze se jim divit. Lesk a bída kurtizán. A pokračuje otázkou téměř Hamletovskou. Diskuze o blokování dezinformačních webů ukázala, jak ploché je zdejší pojetí svobody projevu. Zhoda na pouhé kutilské stopce vládla v otřesené české společnosti neuvěřitelně dlouho. Kdo kritizoval, že mimořádné opatření netrvá pár dnů, ale už celé týdny, platil za Putinova agenta či užitečného idiota Kremlu. Neměl by se ale právní stát od svého opaku odlišovat právě tím, že mimořádná opatření v něm netrvají jeden furt? Když s lítostí konstatuje, že návštěvnost zakázaných webů se na nových adresách rychle vrátila do předinvazních hodnot, žvásty o tom, že se čtenost prý o třetinu zmenšila už raději ani neopakuje, zálká velmi příznačně. Fiasko nemůže být větší a je otázka, za už dohlédneme i všech důsledků. Pokud se v jiných unijních zemích dostanou k moci autoritáři a rozhodnou se zablokovat nepohodlná kritická média, musí nejprve přemoci právní stát se zákony a správním soudnictvím. V Česku stačí ovládnout tajné služby, které nastoupí na správce domén či operátory s požadavkem, aby zopakovali všeho všudy to, co už jednou udělali. Tohle už komentář nepotřebuje. Na navzdory přípravě už zcela nezakrytých volebních podvodů, například takzvaným korespondenčním hlasováním, se prostě bojí, že s nimi bude nakládáno stejně, jako činí oni. Snad jen vysvětlení. Vláda podle našich informací se skutečně usilovně snažila nějakou cenzorskou normu stvořit, ale prostě se to nepodařilo, protože by musela přiznat, že je totalitou se vším všudy, a třeba ústavní soud, až v něm nebude diktátor Rychecký, by to mohl schodit. Nemluvě o tom, že by si musela také užít projednávání takového zákona ve sněmovně, kde je sice nevelká 20 poslanců, ale o to aktivnější skutečně opoziční SPD. O Babišově ano, většinou jako o opozici mluvit nelze. V čele s oním Okamurou, Tomiem Okamurou, z něhož u dnes mají totalitáři nejen odbakali takovou hrůzu. Lesk a bída mediálních kurtizán z toho Klimešova zděšeného doznání přímo kape. K žádnému triumfalismu nás to však nevede naopak. Víme, co je před námi a bude to stále těžší a divočejší. Proto chci zatím jen znovu poděkovat všem spolubojovníkům, kteří se svými často štědrými příspěvky na přemístění, nový rozvoj a budoucí daleko náročnější provoz proti proudu o toto dílčí vítězství zasloužili. Vítězství v pouze jedné bitvě dramaticky gradující zatím studené občanské války o existenci našich rodin, národa a suverénního svobodného státu patří především jim. Díky nepodvolení. A já teď navážu na to, na co odkazuje odstavec o chapadlech v rozpacích a na statečnou dívku, která měla tu odvahu vystoupit na mikrofon při zasedání pražského magistrátu a TV Raptor to natočila a pokud budete mít chuť, můžete si ten záznam pustit na YouTube. Mohu si o jejím vystoupení myslet cokoliv, ale to, co následovalo potom, reakce pražských politiků, říkám v úvozovkách politiků, protože jinak bych musel použít nepublikovatelné slovo, to člověku rozum nebere. Já to video, které pořídila TV Raptor, převedl do Audia a za chvíli vám jej pustím. Zejména si prosím poslechněte toho, co huláká něco o trestných činech a pokud byste jej náhodou nepoznali, tak jde o jistého bývalého ministra spravedlnosti, dnes europoslance a zastupitele za TOP 09 v magistrátu hlavního města Prahy a politického turistu, který působil v ODA, ODS a dnes TOP 09, což svědčí o jeho rizím charakteru. Pokud ještě nevíte, o koho jde, tak o milého a rostomilého Jiřího pospíšila. Jemu pak následně zdatně sekunduje jeho kolega od Pirátů Jan Hora a korunu tomu nasadí Radomír Nepils Ano. Inu, jak řekl předsedající té schůze, demokratická půda, tohle magistrátní zastupitelstvo. Jojo, jo, přátelé, doba je hnusná a plodí odpudivé charaktery, které, myslíce si, že jsou moc mají na věčné časy a nikdy jinak, Vyhrožují a zastrašují ty, kteří mají odlišný názor. Ovšem, tahle doba má také jednu výhodu: bystří mozky, nutí vás věnovat se cvičení paměti. Musíte si víc pamatovat, a to prosím říkám s vykřičníkem. Říkám to proto, že žádné stromy nerostou do nebe a každý hnus jednou skončí. Tak jen závěrem. Na podzim jsou vážení přátelé komunální volby a současně i ty pražské. A teď to slíbené video v podobě audia. Děkuji a jako poslední je přihlášená paní Michála Sedláčková. Máte tři Já vás zdravím a chtěla bych zde vyjádřit, že jsem proti nacismu, jsem silně proti nacismu proti nacismu a tohle mi přijde úplně uh, hloupý nápad, uh, že odeberete čestné občanství hlavního města Prahy, panu Maršálovi Ivanovi Štěpanoviči Koněvovi, který vlastně zachránil nás, český národ, od nacistického Německa. A taky bych zde chtěla říct. Že mám uh, velmi velký odpor k propagaci nacismu na Ukrajině, kdy válku způsobili ukrajinští nacisté a šikanovali ruské občany, kteří páchají tam zvěrstva na ruských obalivatelích, ale i na ukrajinských obyvatelích, kteří nesouhlasí s nacistem. Střílí do občanů jak do ukrajinských, tak i do ruských. Ty konflikty už tam jsou mnoho let, že Rusko se muselo začít bránit proti nacistickým Ukrajincům a ne Ukrajině jako státu. Vyzývám vládu České republiky, občany České republiky i západní země, aby přestali podporovat válku způsobenou ukrajinskými nacisty, posílání zbraní na Ukrajinu a přestali se šířením rasismu proti Rusům a žádám, aby všichni přestali šířit nenávist. Tak. Já prostě jsem proti nacismu, jsem proti nacismu a uh, vadí mi, jak se chováte k ruským občanům, jak šíříte uh, nenávist vůči Rusům, jak šíříte nenávist a opravdu odporní zvěrstva vůči uh, prezidentu ruskému Vladimíru Putinovi, který nemá s tím a tím cokoliv společného a za tou celou touhle vlastně válkou stojí vlastně Azov a Azovští ukrajinští nacisté. Takže nevím, Rusko se začalo bránit až po několika letech, kon, po několika letech co se tam vlastně děli zvěrstva ze strany azovských ukrajinských nacistů. Ano, tento názor je nepopulární, ale já to chci říct, protože se mi nelíbí ten rasismus vůči Rusku. Nelíbí se mi, jak, je, jak jsou všichni agresivní vůči ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi, že mu přejou smrt je to úžasná osoba, je to úžasná osobnost a já ho obdivuji za to všechno, co musí trpět. Za to všechno, jaká agrese západu jde na něj a prostě on to všechno zvládá a přes tomu nějaký zvířata tady bez, prostě bez páteřní přejou smrt, přejou klasifikou mu nějaký nemoce, který ani nemá, jenom že drží stůl. To mi nepřijde normální, prostě nešisté propagaci nacizmu, nešisté nenávist. A doufám, že už bude konečně mír a západ se uklidní. Tak vypršel časový limit a přednostním právem pan europoslanec pospíšil o to, otvírám diskuzi zastupitelů. Děkuji, děkuji pěkně, pane předsedající. Já vás prosím, abychom v rámci rozpravy s občany dávali pozor na to, co zde je řečeno. Demokracie je o různých názorech. Každý má právo zastávat názor, kritizovat nás komunální politiky. Ale tato platforma, to znamená možnost občanů vyjádřit se svobodně na plénu zastupitelstva, nemá sloužit propagaci fašismu a propagaci diktátora Putina. Já s tím absolutně nesouhlasím a prosím, pokud budou vystupovat ostatní občané a nebudou respektovat zásady demokratické diskuze, aby bylo odebráno slovo. Jedna věc je slyšet nepopulární opoziční názor, ale jiná věc je poslouchat na plénu demokratického orgánu obhajobu zločince Putina a obhajobu zcela falešného pohledu demagogického, demagogického pohledu na válku na Ukrajině. Milá paní, vy se dopouštíte trestného činu. Vy se dopouštíte trestného činu na půdě demokratického orgánu. Já žádám, abyste byla vyvedena a žádám předsedající, aby opravdu dával pozor na to, co se zde říká. Opět opakuji, demokracie je o různých názorech, ale vy jste propagujete diktátora, vy jste pácháte verbální trestný čin. Takže prosím, demokracie se musí bránit proti lidem jako jste vy. Vy poškozujete demokracii. Takže prosím, opuste ten sál a já moc prosím předsedající, aby v této věci byl neuprostný. Není možné zde mlčet a nechat vás hovořit a tvrdit, že to je opoziční menšinový názor. Váš názor je zločinný. Je zločinný a pácháte trestný čin. Moc o to prosím, pane předsedající. Děkuji. Tak, děkuji. Dávám technickou kolega Hora. Paní kolegyně, nemáte slovo a prosím tedy městskou policii, aby vás odvedla od mikrofonu. Děkuji tak. za slovo. To, co jsme tu slyšeli, teda nestačím se divit, že nám to sem někdo takhle přišel povědět. Každopádně jsem přesvědčen, že se jedná o trestní čin popírání, spochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidia, což je paragraf 405 zákona 40. Máme do 2009 sbírky, takže myslím si, že by bylo vhodné, aby pan předsedající, to je ta moje technická, dal pokyn policii nejenom paní vyvést, ale přímo zadržet a začít řešit podezření ze spáchání trestného činu. Děkuji. kolegové, ještě jsem se tady radil s legislativním odborem, pokud tady došlo k trestnému činu, můžete podat oznámení o trestném činu, já nejsem tady způsobilý k tomu, abych na základě toho někoho vyváděl, pokud bude paní narušovat dále jednací řád, tak, tak bude odvedena od mikrofonu, ale jsme tady na demokratické půdě zastupitelstva hlavního města Prahy. Tak, byla tady ještě jedna technická, ta se stotožňovala, tak ještě kolega nepil. Přátelé, no zaprvé skutečně je pravda, že paní si naběl hatečká na to, aby minimálně dostala nějakou podmínku, ne jako hůř. Za druhý, to je úplně neuvěřitelný, to je možná nějaký komediální výstup, protože kdyby to byla realita, tak je to úplně něco prostě děsivého, co jsme tady slyšeli. Jo? Já věřím, že to bylo, že se tady ukáže, že to bylo nějaký virální video, nějaký stand-up komedii, ale ne, že to prostě výstup je výstup reálného člověka s názorama, prostě, který tady byly jako propagovány. To je prostě něco otřesného a vůbec to nesouvisí s tématem toho, jestli máme odebírat nebo neodebírat přesné občanství, Panu Ivanenčovi Koněvovi, ale souvisí to s naprosto děsivým postojem, jakoby, který tady byl reprodukován z úst někoho, kdo podle něj by měl na konci tohle vystoupení sedět. Takže, takže tak. Tak, děkuji a jdeme do řádné rozpravy. Jako první je přihlášený kolega Prokop. Já to vám děkuji, teda po tady tomu navázat, to je super. Tak, co tomu říkáte? No, ale pokračujme. Dnes nám to totiž tak nějak plynule navazuje na sebe, neboť v souvislosti s odebráním čestného občanství maršálu Ivanu Stepanoviči Koněvovi mám před sebou další čestná občanství. V dokumentech Mezinárodního trestního tribunálu v Norimberku, který se konal po válce, je Henlein otevřeně označován za válečného zločince. Tento člověk je dosud čestným občanem měst Liberec, Karlovy Vary, Lanškroun, Svitavy a Králíky. A nic na tom nezmění ani Antonín Mařík, odborník státního okresního archivu Karlovy Vary, který k tomu říká. Situace je taková, že čestné občanství zrušit nemůžeme. Zastupitelstvo města se k tomu už jednou vyjadřovalo, že toto ocenění bylo Henleinovi uděleno cizí mocí, kterou naše země nikdy neuznala. A ještě zajímavější je to v Lančkrouně. Tam mimo Henleina má čestné občanství od 10. října 1939 i Adolf Hitler. V roce 2002 se zastupitelstvo města distancovalo od rozhodnutí svých předchůdců, nesouhlasí s tím, že se tito lidé stali čestnými občany Lanchkrouna, ale je to obraz dané doby a v této věci nic měnit vedení města nebude nyní ani v budoucnosti. To řekla Petra Berišová, vedoucí kanceláře starostky Lanchkrouna. A je to jak se tak díky tomu, co se v této zemi v poslední době děje, koukám, tak je vlastně dobře, že to občanství jim zůstalo, alespoň si v těch městech ušetří práci s tím, že jim ho nebudou muset udělovat znovu, a pouze jim obnoví pomníky či postaví nové. A jak pak je na tom Praha? Na to by nám mohli odpovídat odborníci na tuto problematiku, třeba od topáků ale i přátel milých krajanů z Landsmannschaftu Lidovců, Čižinského Prahy co sobě, ale i Marxové odsocanů, pokud u nich ještě vůbec je. A najdou se i další podobné tlupy a stáda, která jsou dnes na výsluní, o pirátech nemluvě. Ale ti si ve své vzdělanosti pletou Berlín a Brusel, ostatně obě jména jsou odbl, stejně tak jako slovo blb. Čas se nachýlil a konec dnešního monitoru se nezadržitelně blíží. Ovšem to neznamená, že studio Kalich má pro dnešek padla. Sice za chvíli uvolní prostor pro studio Beta, ale po deváté se zase vrátí s půl hodinou o politickém islámu a cirka půl hodinou toho, co se nevešlo do právě končícího monitoru. Takže nyní se s vámi loučí od mikrofonu monitoru studia Kalich svobodného rádia na dvě hodiny Dáli Bůh a Cenzor. Ivan Votava. Nashledanou.